Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Děkuji, dobrý večer. Všimli jste si, tak měli jsme mít nějaký debilní ceny elektřiny, které vycházejí z toho, jaký máte jistič na baráku a podle toho, že nám udělají cenu elektřiny. Zjednodušeně řečeno, prostě nám potřebovali nějak zvednout ceny elektřiny v době, kdy cena elektřiny klesá. Klesají všechny ceny energií, způsobuje to katastrofy v ekonomice, což já nechápu, ale to je můj problém soukromý. Ale tohle to s tím, že podle jističe, to je výborný nápad, protože doteďka jste měli podle normy povinnost mít nějaký jistič a teď vám řeknou, no a protože máš tenhle, tak budeš platit hodně. A argument, jak jsem se dočetl, je ten, že ty elektrárny prostě podle toho jističe musí mít pro vás jako připravenou tu elektřinu, jo. Že vy, když tam máte 25 amperů, oni musí být připravený vám to tam dodat, jako. A za to se musí platit, protože oni jsou pořád připravený to tam poslat, hned, jak si o to řeknete. No, ale všichni víme, že kdyby jsme všichni zapli všechny spotřebiče, tak tu elektřinu stejně nemají, že jo. Tak ať nekecaj a dají ty ceny zpátky tak, jak byly, a bych to ještě zlevnil. A podobná věc je, jestli jste zachytili tu diskuzi o tom parkování na Malostranském náměstí, kde poslanci se zhroutili, že by tam nemohli parkovat, protože by to bylo znovu náměstí. A mají takový třeba pozoruhodný k tomu poznatky a dojmy, jako že jim to vyhovuje, že mají auta blízko sněmovny. Všichni máme rádi auto blízko bytu, blízko práce. To máme všichni, v tom se nelišíme. Pak je druhá věc, že říkají, že potřebují často z práce někam vyjet. Prosím vás. To je bomba. My to máme doma taky někdy. Potřebujeme vyjet. Přijedeme a před domem není místo. Takže musíme odjet, přitom bychom potřebovali přijet. A dokonce mě zaujal je pan poslanec ČSSD, pan Váňa, myslím, že se jmenuje, který říká, že to náměstí, když je plný těch aut, je daleko hezčí a útulnější, než kdyby bylo prázdný. A ještě víc mě zaujalo, já jsem si myslel, tak to bude nějaký poslanec, který asi k tomu nemá vůbec vztah. Ne, on ten pan poslanec dělal kastelána, on byl dokonce ředitelem památkářů pro střední Čechy a má takhle rád zaparkovaný náměstí. No, já bych chtěl říct takový důležitý poznatek. Žádný náměstí na světě se nekoncipovalo, nestavělo, neplánovalo a nebudovalo na parkování. Tomu se říká parkoviště. A ty bývají jinde. Malostranský náměstí je krásný a bez vašich i našich aut bude ještě krásnější.